televize TVS chystá pro své diváky přelomovou změnu. Už brzy se totiž přesune do neomezeného prostředí internetu, který nabízí zcela nové možnosti. Od teď si budete moci pustit naše vysílání nejen na jihovýchodní Moravě, ale ve všech koutech České republiky i za jejich hranicemi. To vše díky nové internetové televizi ITVS 24. Kompletní zpravodajství i všechny nové pořady z naší dílny budete moci pohodlně sledovat kdykoliv a kdekoliv se vám zrovna zachce. Stačí použít jedno z chytrých zařízení, televizi, notebook, tablet nebo mobil a zadat doménu itvs24.cz. Vyberte si sami pořad, na který máte právě chuť. Záleží jen na vás. Nová internetová televize ITVS 24. Už brzy